Společnost z Novin Znojmo se sídlem v Šatově patří ke stálici moravského vinařství. Svou velikostí i produkcí patří v českých poměrech ke středním podnikům. Pro vaši představu, z Novin denně prodá 17 000 lahví. Pro mnohé je z Novin synonymem poctivého a přátelského přístupu k zákazníkovi. Filozofie společnosti je založena na důvěře zákazníka. Obchodní partneři často oceňují především stabilní kvalitu vín a široký sortiment výrobků. Společnost z Novin Znojmo úspěšně střebává světové moderní trendy, zároveň však ctí místní tradici. Byl například první společností, která zahájila výrobu tzv. Řízeného kvašení v 90. letech a byl první, kdo uvedl do života dnes již běžnou zásilkovou službu. Svými aktivitami spojuje víno a umění v Loutském klášteře. Dobře propojil víno a sport. Spolu organizoval několik přelomových vinařských výstav. Byl jako první, kdo přišel s populárním vinařským putováním. Je také známý se svým propracovaným vinařským turistickým programem. Návštěvníkům z znojemské vinařské podoblasti nabízí poznávání vinných sklepů, jejich vinic a ochutnávky přímo ve vinohradu. A tady jsou hroznové kozy, Karlička a Pepička. Vinařský turistický program může být zábavou i poučením. Namátku alespoň výběr z několika možností. Prohlídka návštěvnického centra ve starodávném klášteře v Louce u Znojma. Návštěva úžasné vinice Šobes v Národním parku Podyjí. Dále ochutnávkový stánek na vinitní trati Staré vinice. Havraníky. Moravský sklípek v Šatově či křížový sklep při Měticích. Na všech zařízeních z Novinů narazíte na systém cyklisté vítání. Zde bude dobře postaráno jak o cyklistu, tak i jeho kolo. A ke znovinským vinicím také jezdí tradiční vinobus. Rozsáhlý katalog vín je vydávaný půlročně. V papírové podobě je takovou biblí z Novinů. Základní přikázání zůstává stejné. Předkládat zákazníkům příjemná vína s typickou aromatičností a harmonickým sladěním zbytkového cukru a atraktivních kyselin. Z Novin pro své výrobky používá především hroznů pěstovaných na tradičních, emisemi nezatížených vinicích z znojemského regionu. Společnost z Novin Znojmo, akciová společnost, byla založena 4. května 1992. Příští rok tedy oslaví 30 let na trhu. V čele společnosti stojí dlouhé roky jako generální ředitel pan inženýr Pavel Weichner. Logem společnosti je vinný hrozen s písmenem Z. Teď se nacházíme před výrobním podnikem z Novinu v Šatově. Společnost z Novin Znojmo je výrobcem tradičních odrůdových vín. V jeho nabídce najdeme také speciality. Suché a polosuché pozdní sběry, vína kategorie výběr z hroznů a výběr z bobulí, vína ledová, slámová i šumivá vína, sekty. Společnost Novin Znojmo každoročně získává řadu prestižních tuzemských a mezinárodních cen. Pokud je o konkrétní nabídku vín, nabízí se možnost výběru například z tematické řady vín. Různá atypická a exkluzivní balení, nabídka unikátních archivních vín, objednání vína dle šarže, či svatomartinská a mladá vína. Ke špičce a oblíbeným vínům této společnosti patří namátkou například André, Cabernet Sauvignon Rosé, Svatovavřinecké, Sirvánské zelené, Riesling Rýnský, Rulandské šedé, Miller Thurgau,
muškát moravský, modrý portugal, tramín červený, vrtlínské zelené, chardonnay, zweigeltrebe a desítky dalších. Láká vás využít některou z nabídek společnosti Znovín. Nic vám nebrání, abyste vinařskou oblast navštívili nebo si vína ze Znovínu objednali přes internet. A pokud se vám naše video líbilo, potěší nás, když nám to dáte vidět obyčejným palcem pod videem. Tož, na zdraví!